Německé hokeje, který si náš soupeř vůbec nejvíc cení, a tohle je gól! David Kaše protlačil puk za čáru, tak alespoň čestný úspěch. Byl to Kurovský nebo Kaše, každopádně v čase 53.09 alespoň jedna malá silvestrovská hvězdička na té temné noci na montrealském nebi. Podívejte se ještě jednou na důslednost, s kterou šel Kurovský za tou dorážkou, a možná tam byl i Kaše, ale nakonec zřejmě opravdu Daniel Kurovský skóruje a snižuje na 5-1. Na první tyči protlačený puk, brankář Gustafsson si tam tu nohu dal hodně špatně. Bylo vidět, že český útočník Kurovský tam šel hodně tvrdě, nakonec ten puk přeskočil beton.